Autobusová zastávka na Padesátníku je jedna ze zastávek na ruzyňském letišti Václava Havla a přesto k němu moc nepatří. Leží na ulici k letišti, uzdí letiště, kousek od terminálu 3, ale z letišních budov tu není přístup vlastně k žádné. Na západní straně, kolem ulice u letiště, je několik obyčejných domů a tenisové kurty. Opačnou stranu vyplňuje úzké pole a potom další domy kolem ulic za teplárnou. A ještě dál tímto směrem je rychlostní silnice R7 na Slaný a za ní osada na Padesátníku patřící k Liboci s ulicemi na Padesátníku 1 až na Padesátníku 5. A právě pro tyto tři zluky domů zastávka slouží. Využívaná je hodně málo, což je vzhledem k intervalu logické a je na znamení. Obsluhují letišní linky 119 z Davidské, 179 z Ruzyně, Motola a Nových Budovic a noční 510 z Centra na Beránku. Tato ulice se zastávkou je pro normální auta od tohoto místa neprůjezdná, takže tu jezdí převážně autobusy, včetně expresní linky 100, která tu ale nezastavuje. To nejzajímavější na zastávce ale jsou její nástupiště. Ona žádné nemá. Stanoviště ve směru letiště se nachází přímo v ústí cesty a kromě obyčejného označníku nemá vůbec nic. Opačné nástupiště je kousíček blíž k letišti a má navíc střížku s košem. Silnice nemá v těchto místech žádný chodník ani přechod a na takových nástupištích opravdu staví i kloubová 119. Ale toto všechno pocitu přidává, takže když ještě vezmeme v potaz, že jsme úplně u velkého letiště, tak pocit vychází na 91%. I když není zastávka moc využívaná, je dost divná a absence střížky ve směru letiště je trochu znát. Takže vychází 71%.